dneska zdravíme Stortosy. Tady máme památku na berlínskou zeď, tady mají kousek berlínské zdi. No a my tady máme štelplac, který je opravdu nádherný. Vyjde se sem 12 aut a to je ten štelplac, který mu se říká štelplac snů. Protože tady je opravdu úplně všecko. Stojí se tady zadarmo, je tady výlevka zadarmo, natočíte vodu zadarmo a ještě elektrika tady je zadarmo a navíc ještě tady i Wi-Fi na zadarmo. Jo, takže vlastně to je vlastně štelplac snů pro každýho, takové kdyby bylo víc. Tak jsme napsali recenz na místní obec, že teda opravdu je to nádherné místo, pěkně. A to vlastně tady Tortosa má vlastně štelplac dva. Tady a ještě dole u řeky jedem, tam pojedeme okolo za chvíli. A dneska náš zase trasa vede chvíli po cyklotestě, ještě Via Verde, až dolů k řece Ebro, tam najedeme na jeden z kanálů, který vede dolů na jih, po levé straně Ebra dolů pojedeme, po potoku vlevo, jak teče Ebro, tak vlevo pojedeme, dolů až do Amposty, v Amposty tam se podíváme na náměstí, podíváme se po městě a pokud to půjde, dáme si kávičku, no a pojedeme zpátky nahoru zase po druhém kanále. Ten vede vlastně po druhé straně Ebra, takže vlastně tady to nemá. Tady vidíme cyklostezku, která je tady udělaná vlastně z té Via Verde, vedle Borovice, osvětlení lampy, to bych se z toho posral, jo. A to jiné říkají Španělé, jsou na tom hodně špatně. Před pár dněma jsme byli tady, v Tortose tam vzadu, u toho kostela s hradem, tam jsou pevnosti. Jsme jeli po tom mostě. No a my tady vidíme, jak tady máme Ebro. A my najedeme tady na ten kanál a pojedeme po něm dolů na jich. My jsme na štelplace, tam dole jsme na štelplace takhle někde. A tady je druhý štelplace. Tady v Tortose. Tak můžeme jít bohaž. Dostáváme se k druhému parkovišti pro obytní auta. Tady je hodně míst volných. A na každém stání tady je samozřejmě i servis. Dostali jsme se k tomu kanálu zavlažovacímu. A tady ten kanál zavlažuje ty rejžový pole tam dole. Polí tady už je vidět, rejžový pole jedno. Máme další. No jednak se musí cyklostezka postavit. A druhá se taky musí udržovat a tady je to krásně vidět, že se o to chlapci starají. Přes řeku Ebro a dostaneme se do Amposty, který mají takový krásný nádherný starý lanový most. My prokličkujeme ulíčkama Amposty, aby jsme se dostali na náměstíčko. Co byš doleva to mělo být? Babiš neomylně vždycky jde na druhou stranu. Dostali jsme se až na nábřeží, tady v Ampostě. Před chvilkou jsme přijeli přes ten krásný most. No a tu už tady sedíme v baru u Fidela. A dali jsme si kafičko. Chvilku posedíme, dáme si ke kávě, Bobeš upekla koláč borůvkovej. Tak si k tomu dáme borůvkovej koláč. Přístav Amposta. A tady je jediná loď, která tady je, tady asi moc to splavný nebude, když je to řeka Velikánská, ale je to tady samý jez. Z Amposty se vracíme po druhém kanálu, vlastně na druhé straně řeky Ebra. Ebro máme po pravé straně. A tady ten kanál je úplně, ale úplně prázdný. Tam není ani kapka vody, tak uvidíme, jak dlouho to vydrží.
A říkal jsem Bobese, že pojedeme kanálem, ale absolutně byla proti, že prý to ty dovedové tam někde nahoře pustěj a budeme i hned u kuletu moře. Jo. Pod těma horama vepředu už je Tortosa, takže už to máme pár kilometrů, vypadá to nějakých 4-5 kilometrů a budeme zpátky doma. A teďko tady odpoledne je opravdu, ale opravdu hodně velký teplo. Bych to typoval takových 28-29. Dostáváme se už k nádraží Tortosa. Tam před náma vzadu je ten tunel, okolo který jsme taky jeli. Sláva na zdar výletu. Nezmokli jsme, už jsme tu. Máme za svou krásných 35 km. A pokud se vám videa líbí, tak tam dole pod videem klikněte na odebírat a budete vidět o všem, co jsme kde dělali, co jsme kde viděli a vlastně jaký zážitky jsme prožili.